Skills, takže dnešní video bude o mojem setupu, jak už jste podle názvu mohli poznat, takže se užijte. Čus. Ok, takže můj setup jsem nechal být tak, jak je, abyste fakt viděli, jak vypadá můj setup, než to tady udělám speciální na video a pak to bude vypadat úplně jinak, takže tohle je, takhle vypadá můj setup. Z dálky, pokud jsem se vám ke každý věci vždycky říct, co je a proč jsem si to koupil. Možná si někteří pamatujete, že vlastně na začátku roku jsem točil setup, ale říkal jsem, že jak budu mít nový PC, tak ho natočím znovu a teď už si myslím, že ten setup je v takový verzi, jak už ho minimálně na nějakou delší dobu mít budu. Takže začneme u židla, tady mám ještě nějaký chválky, takže to se všímejte. Židle, vyměnil jsem DX Racer, tohle nějaká random kancelářská, protože chtěl jsem zkusit něco jiného než ty herní, prostě nevím, už mě ty herní nebavily. Takže jsem zkusil nějakou kancelářskou a je v pohodě. Dost good, nevím kolik stála, no budu vám si říkat ceny, to možná 6000 v nějaký slevě. PC, samozřejmě na ten jsem točil samostatný unboxing. Cable management úplně na hovno, protože mi to je jedno, takže neřeším kábly. Tady mám ještě USB hub, protože nemám úplně nejvíc USB portu. PC bude to mít vypsaný v popisku. Ale to nejdůležitější, grafika 3070, procesor i7, myslím, že desítková řada tam je. Vždycky budete mít napsané tady na obrazovce, co je, takže tak. Podložka je od Glorious, to XXL, ta největší verze v černé. Mají ještě v bílé, ale bílou podložku asi nikdo nechce. Takže vždycky mám chálky a vodu, samozřejmě G Fuely, pokud byste chtěli. V popisku odkaz na Brain Fuel. Můžete mít 5% slavu, když použijete kód BoostBand. Tady tahle ta věc je nabíječka na mobil. Sem vlastně položíte mobil, AirPody, cokoliv. A sem dovnitř si pak můžete dát třeba klíče, peněženku, mobil a zmačkněte tady to tlačítko. Tak vlastně tam začne svítit. Aha. A to bych musel mít zapojený. A to asi nemám zapojený. No každopádně je tam nějaký speciální záření, což by za nějakých 8 minut nebo kolik vlastně mělo zbavit tu věc všech 99% bakterií, takže to je docela dobrá věc tohleto. Sluchátka HyperX Cloud Flight, jsou bezdrátový sluchátka. Jediné, co by vás mohlo zajímat, vydrží asi myslím, že nějakých 24 hodin, když se vypnete RGB, což mě přijde mít úplně zbytečný zaplý, je tohle logo svítí jenom červeně. Chtěl jsem si kupovat Cloud Voity bezdrátový, ale bohužel je neměl skladem, když jsem si kupoval sluchátka, takže jsem si koupil tyhle, ale pokud teď chcete jít do bezdrátových sluchátek, tak bych šel určitě do Cloud Dvojek. Tak myš je Logitech G502, takhle, bezdrátová samozřejmě, taky mám na tom vyplý RGB, protože na bezdrátových věcech je podle mě úplný waste mít zaplý RGB, protože žere strašně moc té baterky. Tahle myš vydrží s RGB nějakých 24 hodin a bez asi nějakých 60-70, takže pokud máte bezdrátovou myš, tak si určitě vypněte RGB, stejně ho nevidíte, protože přes něho máte ruku. Pokud by vás zajímalo, proč mám tuhle myš a ne nějakou jinou, to kvůli tomu, že jsem potřeboval třetí tlačítko nastavení ve Fortniteu, takže kvůli tomu jsem si to koupil, a když jsem si změnil bindy, takže teď kdybych si kupoval, jako tahle myš je dost goodně vyhovuje, ale pro někoho může být až moc těžká, takže asi bych si koupil G Pro, pokud hledáte nějakou bezdrátovou myš, ale zase hodně lidem se kazí senzor, takže těžko říct. Klávesnice je pořád stejná, už asi rok a půl mám. SteelSeries Apex Pro, je to ten keyless, bez numpadu, nevím, numpad v dnešní době mi přijde úplně zbytečný. Samozřejmě proč ji mám? Protože má každý Fortnite hráč, je to kvůli těm switchům, protože tady to má ty red switche, na F-kách a na šipkách to má zrovna ty red switche, ale na všem tady tomhle to má ty laserový switche, plus se vlastně v tom programu pak můžete nastavit vlastně jak silný jsou od 1 do 10, jak chcete, aby citlivý byly, takže to si myslím, že je taky good věc, že si můžete nastavit, takže to by byla klávesnice. Monitor, mám sice nový PC, ale nekoupal jsem si nový monitor, přijde zbytečný si kupovat 240 Hz, protože na Fortniteu těch 240 fps stálých stejně mít nebudete, že radši budu mít stálých 144, už
pořád ten motor už mám tak 2 roky, je to nějaký Asus 144Hz, budu tady mít jméno, je to VG 2 něco takového. Bude to tady mít napsaný, já už se pamatuju. Tohle potřebuji mít u monitorů, potřebuji, aby monitor měl kolo, nesnáším, když to má takhle ty, nevím, jak se tomu říká, nohy. Možná by si někdo řekl, proč nemám tu věc, na který se dávají ty monitory, jak se tady jmenuje, prostě to rameno na ty monitory, nepřijde mi to nějak extra super, vyhovuje mi to, mám tady místa dost i tak. Takže proto druhý monitor, ViewSonic, 60Hz, tam jsem mám snad 3-4 roky, prostě jenom na chat, na OBS, na nějaký věci okolo. Tak, pak webkameny a světlo, takže tuhle webku jsem používal kvůli světlu a to už nefunguje, přesně měl snad 3 roky, nějak rozbitá ta Razerky, jo. Takže tu musím sundat a oddělat. Hlavní kamera je teda Logitech Brio, a což je asi nejlepší webka, co můžete mít. Zrcadlovku neplánuju, přijde mi to zbytečný, tracet 15 za kameru a řešit světlo a tady tohleto. Mně stačí bohatě tady tenhle ten ring light, co jsem si koupil malý, je to vlastně ring light mobilu, ale takhle si ho jenom přichytíte za stůl a je vlastně na USB, takže tady mám v tom hubu jenom napojený tuhle věc a tady si ho zapínám, tady si můžu zvětšit, zmenšit, jak moc to bude svítit a tady přepínáte oranžový světlo, bílý světlo a tady tohle, tak já jsem ho nezapl, to je docela těžko, tak teď jsem ho zapl, tak, takže takhle mám vlastně jenom světlo a to mi bohatě stačí tím, že samozřejmě mám ještě na stropu tady takovýhle světlo, který se dá taky přepínat, nevím, jestli to je vidět na mobilu, jo, jde to vidět. Tak taky se tam přepínají ty barvy jenom. Takže to je moje osvětlení na stream, co mám. A bohatě mi to stačí, nepotřebuji nějaký obří softboxy za několik tisíc, takže tak. To, že mi bohatě stačí, jak říkám, asi za 500 na Alze Ring Light, prostě k mobilu to je. Na TikToky, ale koupil jsem si to na stream a úplně to vyhovuje. Mikrofon Rode NT USB na tom obyčejným ramenu, to je myslím, že Rode PSA1 nebo tak něco se to jmenuje. Takže to je obyčejný mikrofon jenom tady. To by bylo asi všechno. Co ještě samozřejmě Stream Deck. Mám speciální ikonky, Spotify, jo, přepínám scény, posílám něco do chatu, mutu se, subchat, tady mám, že Spotify vlastně, pause, skip, stlumení, zapnutí streamu. Mám tu střední edici, což je prostě jenom Stream Deck, myslím, že se to jmenuje, bohatě mi to stačí. Ne, možná, nevím, jestli mě stačilo to mini, možná bych tam udělal nějak záložky, ale bylo by to otravný asi pro mě, že ta prostřední velika si myslím, že úplně perfektní, dostačující akorát. Ta velká, tu velkou bych podle mě ani nevyužil, takže ta střední je pro mě super. Každopádně tohle by byl můj setup teda celý, jak říkám, neplánuju ho měnit, vyhovuje mi to takhle, nepotřebuji tady nějaký RGB světýlka a nějaký věci, softbox, aby mě svítili na držku celý den. Takhle to je dostačující, mě to vyhovuje, nic neřeším, nic okolo neřeším, hraje se na tom dobře. Takže tak, takže to by byl celý můj setup, já děkuju, že jste dokoukali tohoto vrát do konce a mějte se hezky, čus.